13. Stažení žádosti na svěření pozemku parcelní číslo 583/232 KUH ve správě Buče Prahy 11. Úvodní slovo prosím pana předkladatele Jasedekého, prosím. Děkuji, pane předsedající. Důvodem stažení této žádosti, respektive důvodem předložení této žádosti na stažení žádosti o svěření pozemku je skutečnost, že městská část žádala o svěření tohoto pozemku z vlastnictví, teda z svěření práva hospodaření pro hlavní města Prahy z důvodu vybudování, záměru vybudování rákosnička hřiště. Jelikož nakonec byla vybrána jiná lokalita pro toto hřiště, tak tento důvod svěření už neplatí a z tohoto důvodu předkládám žádost o to, aby jsme tu žádost na svěření stáhli. Tak, děkuji, otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám diskuzi. Návrhový výbor, předpokládám, nedostal nic. Tak to. Nemáme žádný pozměňovací návrh bodu 13. Nemáme žádný pozměňovací návrh, ne. Ještě paní předsedkyně Bémová technická. Já bych poprosila po hlasování 5 minut pauzu na poradu klubu. Děkuji. Dobře, beru na vědomí. Tak takže předkládáme usnesení tak, jak je navrženo radou. Tak můžeme hlasovat, prosím. Pro 28, proti 0, zdrželo se 4, nehlasovalo 5, hlasování 63 bylo schváleno. A nyní na žádost předsedkyně klubu Pirátů vyhlašuju 5 minut pauzu na poradu klubu. Děkuji.